Slavnostním křtem byla před 2 roky čtenářům představena kniha Valašské meziříčí objektivem času. Publikace historických fotografií města se setkala u veřejnosti s velkým ohlasem. Autoři Jindřich Zeď a Petr Zajíc neusnuli na Vavřínech a po 2 letech připravili pokračování Valašské meziříčí objektivem času 2. Když jsme dělali první knihu, tak jsme věděli, že nám spousta fotografií zůstává, které jsme do té první nedokázali zahrnout, a také v průběhu následujícího období jsme získali další nové exempláře, takže jsme uvažovali o tom, že na tu knihu navážeme a vydáme 2. Kniha je založena na sbírce pana Jindřicha Zetě, takže od něho pochází drtivá většina fotografií. Mám to dané na externím harddisku, všechno, je toho dost. No. Při zhromažďování fotografií objevili autoři i vzácné snímky. Do toho posledního dílu jsme našli, jak se tu dělali za války papuče ze slámy v košikárně pravděpodobně. Takže z toho jsem měl opravdu radost. No a jako celkově je to můj koníček, takže dobrý pocit, když něco můžu takového udělat. Jakou cenu má ta knížka pro vás jako pro památkáře? Je zajímavá právě tím, že zde máme nějakým způsobem přehledně zhromážděn obrovský počet historických fotografií, který dokumentuje podobu města. V důsledku karanténních opatření knížka na své čtenáře stále čeká. Kniha je k dispozici v informačním centru ve Valašské Meziříčí, i hned jak bude informační centrum otevřené. Tam je možné zakoupit i první díl. Je připravena i limitovaná série 2 dílů za zvýhodněnou cenu. Dočkáme se pokračování s číslem 3? Mezi lidmi bude ještě obrovská spousta dalších zajímavých fotografií, které ještě čekají na své vydání. V případě, že bychom dokázali zhromáždit potřebný počet zajímavých fotografií, tak by se v budoucnu mohla objevit. Na závěr malá statistika. První díl obsahuje téměř 750 dobových snímků. 2 nabízí na 302 stranách přes 980 fotografií.